Já vás srdečně zdravím, milé sestry a bratři, všichni milí hosté. Chtěl bych dneska začít takové nové téma, které by nás mělo provázet celým březnem, a to je téma Božího slova. Chtěl bych, aby jsme byli sborem, aby jsme byli lidma, kteří Boží slovo milují, kteří ho znají a kteří podle něho žijí. Ale s Božím slovem to není úplně jednoduché, protože ono někdy tvrdí věci, které se nám zdají nesprávné. Nevím, jestli jste to někdy v životě zažili, já jsem zažil mockrát a chci o tom dneska právě nebo na jedno z takových příkladů kázat, ale když jsem byl jako 14-15 lety, tak jsem začal číst Boží slovo, vždycky svědčím o tom, jak mě to úžasně oslovovalo, ale zároveň tam byly věci, které mě zarazily a s kterými jsem se nemohl nějak srovnat, stotožnit. A jedna z nich byla, když jsem četl listy korintským, jak a Pavel tam pořád psal, že se nechce chlubit, ale zároveň říká, jakože já jsem taky jako hebrej, taky jsem to apoštol a to jsem prožil a to jsem prožil a to jsem prožil a já jako jsem byl vychovaný, že člověk se chlubit nemá, že to je něco prostě špatného a jsem si říkal, to je na té Bibli nějaké divné, jak to snad... Já jsem toho apoštola Pavla podezíral, že se chlubí. No až mnohem později mi došlo, že to, o čem on psal, nebyla jeho chlouba. Jenže mě to tak vyznívalo tehdy, rozumíte? A tak se nám může stávat v životě, že čteme Bibli a něco nám tam vyznívá, že to není správně, že to nehraje. A kdyby člověk udělal tu chybu a řekl, Bible je milná, zaklapnu, odložím, nezajímá, tak by se nedopátral k tomu, že Bible je pravdivá. Ale nám to někdy trvá než na tu pravdu dojdeme a než ji tam objevíme. A proto bych chtěl vás všechny srdečně tak nějak vybídnout, nevzdávejme to z Biblii. Když něčemu nerozumíme, možná nám to dojde po letech. Ale, ale Boží slovo je pravda. A jednu takovou věc, na jednu takovou věc jsem narazil nedávno, co mě znovu tak jaksi vytvořilo otázník. Ale než k tomu přijdu, tak bych potřeboval vám trošku vysvětlit, budu mluvit dneska z listu korintským, a potřeboval bych vám vysvětlit, že v tom Korintu měl Apoštol Pavel velice takovou svízelnou situaci. On ten zbor založil, on ten zbor miloval, ale do toho zboru se vloudili takový jako falešní bratři, kteří měli doporučení od jiných zborů a a v tom Korintu začali učit a začali tam prostě se nějak, jak to tak řekl, roztahovat a začali toho apoštola Pavla jak pomlouvat v tom sboru. On jim v tom listu dvakrát říká vele apoštolové, trošku tak ironicky, posměšně, že to byli lidé populární, ten sbor je šel za nima jak vosy, ne všichni, ale část toho sboru, ale ty lidi byli prázdní. A Pavlovi vyčítali, že je tělesný, že je slabý a mdlý, že není jedním z dvanácti apoštolů a že nemá právo vyučovat a že ani nemá žádné pověření, kterým by se prokázal. Napadal jeho charakter, že je vychloubačný a že podvádí. Já teďka se s tím nechci zdržovat, tak vám nebudu jako číst ty místa s Korintským, kde Apoštol vlastně Píše, z toho je vyplý, vyplývá, že oni ho z toho obvinují a on se jako hájí tady v těch věcech. Čili bylo to takové podrazácké, že na toho apoštola Pavla takhle nasazovali. A sami to byli lidé, o kterých apoštol Pavel píše, že oni hlásají jiného Ježíše, že zvěstují jiné evangelium, že mají jiného ducha, že se prohlašují za služebníky Kristovi. Ale vlastně nebyli. Jenom chytře využívali to, že ten sbor je jakoby přijal, a vlastně stáli v pozadí toho rozdělení v korintském sboru. Byli to lidé chlubiví, vzpurní a nerozumní, neměli chuť do pionýrské práce, ani neměli chuť snášet utrpení pro Krista jako Pavel, ale chtěli jenom těžit z práce někoho jiného. Takže. Apoštol Pavel, když píše do Korintu, tak psal do této situace. Ne všichni korintští, ale asi mnozí ho takto viděli. Oni jak si naletěli na to, že Pavel je takový. A teď on měl jakoby těžkou pozici, jak se má obhájit. Jak má těm lidem, které přivedl ke Kristu, vysvětlit, že není takový. A navíc to měl vyřídit dopisem, tak to je docela složitý úkol, a když ho obvinovali, že je slabý, tak přirozená lidská reakce, to by asi každý tak jednal, by se snažil říct, já, já nejsem slabý, já jsem silný. Ale Pavel tady v tom listu korinským klidně přiznává, ano, já jsem slabý, ale právě proto jsem mocný. A ukazuje dva druhy síly, apoštol Pavel. Jedna je síla člověka a druhá je síla boží. Síla člověka je to, co člověk zvládne svou silou, svou moudrostí, svým umem. Síla Boží je to, co Bůh zvládne svou silou, svou moudrostí a svým umem. A mezi těma dvěma silami, mezi lidskou a Boží, je ten rozdíl, že síla člověka je před Bohem nedostatečná a Bůh silné zahanbuje. Je to právě v tom listu korinským napsáno, co je u světa slabé, to si vybral Bůh, aby zahanboval silné. Celý ten citát zní, co je u světa bláznivé, to si vybral Bůh, aby zahanboval moudré. A co je u světa slabé, to si vybral Bůh, aby zahanboval silné. A co je u světa neurozené a méně cené, to si vybral Bůh, aby se žádné tělo nemohlo před Bohem chlubit. To jsou dva druhy síly a stejně tak jsou i dva druhy slabosti. Je slabost člověka v božích očích, a je slabost boží v lidských očích. A poštol Pavel to taky popisoval. Neboť co je u Boha bláznivé, to je moudřejší než lidé. A co je u Boha slabé, to je silnější než lidé. Někteří znáte ten verš z Žalmu 147. Hospodin nemá zalíbení v síle koně, neoblibuje lídka muže těma lítkama muže, ty jsi o tom, myslím, kázal, Loni, že tím se myslí ta hbitost a síla bojovníka. Ale to není Bohu vzácné, on má síly dost. Ale je psáno, že eh, hospodin nachází zalíbení v těch, kdo se ho bojí, v těch, kdo očekávají na jeho milosedenství. My lidé máme určitou nevýhodu, že v našich očích je obdivuhodné to, co vypadá silně. My obdivujeme sílu člověka jako lidé. Obdivujeme rychlost, sílu, výkon, chytrost. A potom lidé touží, takový by chtěli být a zatím jdou. A my jako boží lid bychom si to neměli spléct, protože je rozdíl mezi tou silou člověka a je rozdíl mezi tou silou boží. Někdy si to i křesťané rádi pletou, že to nějak nerozlišují, dosáhnou něčeho svou silou a říkají, že to byl Bůh. A korinťané si to taky pletli. Jim se líbili ti vele a protože byli evidentně politicky chytří a silní, výmluvní, ale nedokázali víc než lidskou práci. Hlásali jiného Ježíše, rozdělili zbor, bojovali proti Pavlovi a vyjídali korintské. A přitom ty korinčtí je brali. A poštol Pavel píše, vy to klidně snášíte, že vás výdají. Oni to snášeli, protože se dívali tělesně. Líbila se jim ta síla člověka. A teď se dostanu k tomu, co jsem vám chtěl říct, na co jsem narazil a co věřím, že nás obohatí. Je to v 2. Korintským ve 12. kapitole, od 7. verše do verše 10. To bude text našeho dnešního kázání a tam se píše, já to teda ještě předešlu, víte o tom, že Apoštol Pavel psal v tom listu korinským, že by se mohl chlubit, že má hodně jako poznání, že dokonce má i zjevení a prostě výjimečná zjevení o tom vytržení do třetího nebe a o tom, být v ráji a slyšet nevypravitelná slova, která člověku není dovoleno promluvit. Ale a poštol Pavel píše, tím bych se mohl chlubit, ale nechám toho, aby si o mě někdo nemyslel víc, než co na mě vidí nebo co ode mne slyší. A abych se mimořádností zjevení nepovyšoval, byl mi dán do těla trn. Satanův anděl aby mě políčkoval a já se nepovyšoval. Kvůli tomu jsem třikrát prosil Pána, aby to ode mne odešlo, ale On mi řekl: Stačí ti má milost, neboť má moc se dokonává ve slabosti. Velmi rád se tedy budu chlubit spíše svými slabostmi, aby na mě spočinula moc Kristova. Proto mám zálibu v slabostech, v zlém zacházení, v tísních, v pronásledováních a úzkostech pro Krista. Neboť když jsem slabý, tehdy jsem mocný. A toto byl právě ten verš, který mě tak nějak zarazil. A říkal jsem si, nebo říkal jsem pánu dokonce, pane Ježíši, toto já bych nemohl říct: Že mám zálibu v slabostech, že si libuju když se mnou někdo zle zachází, že mám zálibu v tísních, v pronásledováních a úzkostech. Musel jsem popravdě říct naopak, pane. Já mám zálibu, když se mnou druzí jednají hezky. Já mám zálibu, když nemám žádný stres, když všecko jde tak, jak má, když se to naplánuje, udělá, není v tom žádný problém, není potřeba nic nějak řešit. Jako pastor bych si se netěšil z toho, že bychom třeba byli finančně dole a měli bychom starosti, z čeho zaplatíme na elektriku a zaměstnance. Nedávalo mi to smysl. A možná, že ani vám, že byste ani vy nedokázali upřímně říct, já mám zalíbení v slabostech, v zlém zacházení, v tísních, v pronásledováních a úzkostech pro Krista. Abychom pochopili, proč to Apoštol vůbec takto napsal a nepřehání. Dřív bych ho podezíral, že tady přehání, ale, ale on nepřehání. On píše čistou pravdu. Klíčem je, že ten verš sedmý, abych se mimořádností zjevení nepovyšoval, byl mi dán do těla trn, satanův anděl, aby mě políčkoval a já se nepovyšoval. Dvakrát v tom jednom verši, to není u Pavla moc běžné, že by tam dvakrát zdůvodňoval, dvakrát on tady píše, abych se nepovyšoval. On měl mimořádná zjevení, on dosáhl věcí, které asi Málo kdo dosáhne. Ale byl mu dán do těla ten trn, něco nepříjemného, něco, co Pavel přesně nepopsal, ale asi se to týkalo jeho těla. Můžeme si představit třeba koktavost, nebo že měl nějaký tik ve tváři, nebo měl možná lupenku a měl jako. Ošklivé skvrny na kůži, na rukách, na obličeji, nevím, možná měl, někteří třeba se domnívají, ti bibličtí učitelé, že měl epilepsii. Teď si představte, že takový apoštol prostě někde má kázat a řekne, pro, prosím vás, bratři, přijměte mě. Jak by to vypadalo? Jak by se cítil, nebo kdybych měl klást ruce na nemocné a ty ruce byly plné nějaké, nějaké, kožní choroby, která vypadá škaredě, i když třeba není přenosná? Jak by bylo každému z nás, kdyby jsme měli sloužit a měli jsme nějaký handicap? To je něco, on to popisuje, že mu byl dán ten anděl satanův, aby mě políčkoval, aby mě, ekumeničti překládají, aby mě srážel. A to je velice nepříjemná situace v životě člověka. Když ho někdo, či to tak řeknu, fackuje jak malého kluka, když ho někdo ponižuje, když ho někdo sráží, řekl bych, že, že bychom všichni si přáli sloužit tak, aby jsme neměli překážky, aby jsme neměli nějaké protivenství, skrz které musíme procházet, nebo nějaké nepochopení, nebo nějaký dokonce posměch. Co jsme to my za lidi, když se nám něco daří, že hned máme sklon si o sobě myslet? Ten apoštol Pavel věděl, že si o sobě nemá nic myslet, věděl, že, že to všechno je z Boha. Byl to pokorný muž. A přesto mu nestačilo to jenom si uvědomovat, on musel dostat ten trn do těla, aby ho srážel, ať chce nebo nechce. A tady vidíme takový princip, že čím víc nějak v životě dosáhneme, čím větší možná požehnání máme, tím máme na druhou stranu i těžkosti. Je to tak, jak ta plachetnice, že musí mít hluboké těžiště, veliký a těžký kýl, když má vysoký stěžeň a velikou plochu plachet, aby ji ten vítr nepřevrátil, musí být hodně hluboko jako zakotvená. A tak stejně i my, když známe pána a sloužíme mu a chceme víc, tak nám často je daný nějaký osten, do těla. Často máme nějaké těžkosti, které nás na druhou stranu jako vyvažují, abychom se nepovýšili. A Pavel na ten osten, a to nebyl ledajaký osten, to byl satanův anděl. To znamená, že apoštol Pavel dobře věděl, že to, to ďábel poslal toho, toho nepřítele, toho protivníka, tak jsem modlil, třikrát jsem za to prosil, aby to ode mě odešlo, přesně píše v přesný překlad z té řečtiny, je, aby ode mne odstoupil. To znamená, že on v tom přímo viděl něco jako Skutečně anděle, jako ducha zla. Třikrát prosil pána, aby od něho odstoupil, ale Bůh mu řekl: Stačí ti má milost. A tady bych chtěl takovou aplikaci pro nás, že my někdy taky se modlíme o něco, co je nám nepříjemné a těžké, a ono to zůstává. Nejsme vysvobozeni, nejsme vyslyšeni. Můžeme si říct, Bůh nereaguje, nebo se neumíme modlit, nebo nějaké jiné věci. Ale proč prostě si neuvědomit to, že Bůh nás slyší, modlíme se správně, ale On to nechce vzít. On nám to chce nechat, protože s tím má nějaký hlubší důvod. A poštol říká, že se modlil za to třikrát. To znamená, že na poprvé modlil, asi mu to nedošlo. Modlil se po druhé, aby od něho byl vzát ten anděl satanův. A neodešlo to. Modlil se ještě po třetí. A určitě se modlil s vírou a modlil se s tím, že to opravdu chce. Ale zřejmě na po teprve uslyšel, co v tom je, uslyšel ten boží hlas, stačí ti má milost. Pochopil, že Bůh to od něho nechce vzít. Neboť má moc se dokonává ve slabosti. A poštol pochopil jeden velice důležitý princip, že když je člověk slabý, tehdy se vytvoří prostor, aby se tam mohl zjevit Bůh. A to platí, bratři a sestry, ve všech oblastech našich životů. Zdenka předtím vydávala svědectví, jak se zoufale modlila, když její syn byl nemocný. když jsme v tísni, tak se nám modlí jaksi líp, nebo modlíme se víc. Když máme nedostatek, voláme k Bohu. Když už sami nemůžeme, nic nejiného nám nezbývá, než spolehat na něj. Když jsme právě v těchto slabostech a těžkostech, tak nám to paradoxně pomáhá. A pomáhá to taky Bohu, že už mu jakoby neříkáme, pane, já vím, jak to mám udělat, nemusíš mě radit, já vím. Tak, jak to někdy dělají děti, já sama, já sama. Když chcou třeba jíst a ještě to jako úplně neumí, ale tak se pobrindají. Samozřejmě musí se to učit, ale chtějí sami. A tak, my lidé, když máme tu lidskou sílu, my taky jako nepotřebujeme Boha. My víme, jak na to, my si rozumíme, my to zvládneme, my stačíme. My máme plán, my ten plán naplníme, máme peníze, my je využijeme. Nepotřebujeme Boha. Ale v momentě, kdy nám chybí, kdy se nám nedostává, kdy nemáme na to, v tom momentě začneme hledat Boha, protože si uvědomujeme, že On je ten, který má větší sílu než my. Citoval jsem ten verš, že. Slabost Boží je silnější než lidé. Bůh samozřejmě není slabý, ale i to, jak ho lidé nevěřící třeba vidí slabého, i ta slabost je silnější než jsme my lidé. Takže, jestli jsme, bratři a sestry, slabí v něčem, v čemkoliv, jestli máme. Nějaký, nějakou závadu ve svém životě, něco, co nás sráží, něco, co je nám velmi nepříjemné, to není na překážku Božího díla. Naopak to vytváří prostor jemu a v té naší slabosti určitě budeme hledat Boha víc, jeho vedení a jeho pomoc, než kdybychom byli silní. Ve slabosti spíš dojdeme k Božímu řešení než když jsme silní. A ještě bych chtěl dodat, že tou slabostí, a poštol tady přesně popisuje, že to je třeba ta slabost tělesná, nebo nedostatečnost v nějaké věci, nebo to zlé zacházení ze strany jiných lidí, nebo tísně, které na vás doléhají, nebo pronásledování, nebo úzkosti. Tady není míněná slabost, tak jak lidé si někdy říkají, mám takovou slabost, já se každý druhý večer opiju do němoty. E, takhle lidé někdy hřích e, prostě tak zmírňují. Mám nějakou slabost. Jako. To není slabost, na které by se Bůh oslavil, kterou by nám nechával. Hřích jednoznačně ze života pryč. Ale toto jsou slabosti nezaviněné. To nejsou slabosti, které my bychom si přáli, to jsou slabosti, které přicházejí. A možná, že čím jsme zralejší duchovně, nebo čím jsme starší, tím víc máme setkání ze slabosti. Tím víc cítíme, že naše síla už nestačí na život, jaký máme žít. Tím víc zjistujeme, že úkoly, které před náma stojí, jsou větší, než my dokážeme zvládnout. To je realita, a jenom mladý člověk má ten pocit, že zvládne, že, to, že se to nějak naučí, že to prostě pochopí, že k tomu dospěje, že to udělá. Nechci nikoho odrazovat, ani nechci tvrdit, že se nemáme učit, že se nemáme zdokonalovat, kdyby ti hudebníci necvičili, netrénovali, nespívali tak ty chvály by nebyly pěkné. Nemůžeme říct, že slabost si ponecháme, třeba slabost takovou, že něco neumím, já třeba neumím bubnovat, tak nemůžu říct, že právě v tom budu dobrý, když začnu bubnovat, protože to je moje slabost. Asi byste nevydrželi, kdybych začal bubnovat já. Máme se učit. Máme tu, to obdarování, v kterém jsme, máme to obdarování rozvíjet. Ale přitom všem si musíme připustit a přiznat, že nedokážeme udělat Boží dílo, nedokážeme zázraky, nedokážeme, aby se moc Boží projevovala, jenom tím, že se něco naučíme, tím, že se rozvineme v nějakém svém obdarování. Přinesl jsem si tady na dokreslení, že to není jenom objev a poštola Pavla, Přinesl jsem si tady starý život Víry z roku 2004, takže už 13 let starý. Tady ten muž na obrázku je Ingolf Elsl. Já jsem ho zmiňoval minule. Je to pastor zboru v Tostedu v Německu a pak byl vedoucí letničních v Německu. On začal jako mladý muž prostě pastorovat sbor a po čtyřech letech jeho služby. Dostal nevysvětlitelnou nemoc. Lékaři nemohli přijít na to, co mu je. On, když byl doma s rodinou, byl v pohodě. Ale jak měl se modlit, jak měl číst Boží slovo, jak měl kázat, byl nevysvětlitelně slabý. Říkal: Já jsem dokázal číst nebo kázat jenom 5-6 minut. Víc jsem prostě nedal. Byl jsem, prostě Měl jsem nevysvětlitelnou slabost. A on to pochopil tak, on píše tady, že ta slabost byla právě požehnáním. V tu chvilku, jak začal být slabý, zbor začal růst. Bůh zlomil moji sílu, moje odhodlání, že mu chci sloužit. Ale musel jsem se naučit být slabý, aby on mohl jednat skrze mě. To bylo to tajemství. Já bych chtěl toto stejné vztáhnout na nás. My bychom si přáli, abychom byli zbor, který je živý, plný boží moci. Je to tak? Není to jenom něco, co si myslím já. Věřím, že, že bychom to chtěli, aby se i tady projevovala boží moc. Aby všecko to, co v tomto sboru děláme, nebylo jenom z lidské síly a z lidských možností. A my jsme zakoušeli boží moc. Když jsme třeba kupovali tuto budovu, my jsme na to neměli. My jsme prostě nedokázali ty peníze schromáždit ani při nejlepší vůli. Byli jsme najednou slabí, a před náma byl úkol, který byl nevysvětlitelně těžší, než jsme dokázali zvládnout. A právě v tom byla boží moc, že tehdy poslal bratra Dimu, který nám půjčil dva miliony. Jako kde se takové věci stanou? To jsou jedině věci z boží ruky, z boží moci. A víc bych mohl takových věcí jmenovat. My potřebujeme boží moc. Ale tu boží moc získáme až tehdy, až se staneme sami slabí. A tak bych chtěl povzbudit nás všechny, že nebojme se slabosti. Bůh si vybírá lidi nedostatečně silné, ale dostatečně slabé. A teďka jsme různí. Někteří jsme od přirozenosti slabí, někteří jsme spíš od přirozenosti silní. Někteří se cítíme slabí, někteří se cítíme silní. Já bych chtěl říct těm, kdo se cítí od přirozenosti slabí, nesnažte se být silní. Netrapte se tím, že máte nějaký nedostatek, že vás něco brzdí. Ale nabídněte svou slabost pánu. Řekněte mu, pane, i s tím, jaký jsem, i s tím, jak nemůžu, jak nedostačuju, i s tím ti chcu sloužit. Vezmi si mě takového, jaký jsem. A už si pak nemusíme hrát na silné. Můžeme klidně připustit, jak ten apoštol Pavel, ano, já jsem slabý. Ano, já na to nemám. Ale já spolehám na Boha. Mně to nevadí, že jsem takový. A toto si Pán Bůh použije. V tomto vás zmocní, v tomto on zjeví svoji moc. A jestli jste silní, nechtějte sloužit Bohu svou silou. Nenabídněte mu jenom to, co sami dokážete, ale vzdejte se mu, ať jedná on. A když procházíte v životě utrpením, tísněmi, úzkostí, upokojte se. To není, že by vás Bůh opustil. Naopak je s vámi ještě ve větší moci. Oslaví se ve vaší slabosti. Tak až pocud, když to tak řeknu, tak se to dobře poslouchá, že? Ale teď to aplikujeme na sebe. Budeme raději slabí, aby na nás spočinula moc Kristova? Stojíme o tu boží moc až do té míry, že radši podstoupíme oslabení sebe sama? Slabost znamená, že nebudeme mít všechno pod kontrolou. Slabost znamená, že nebudeme vědět, jak dál. Slabost znamená, že před námi bude obrovský úkol a my na něj nebudeme mít. Slabost znamená, že půjdeme za Kristem do nejistoty, do nepohodlí, do tísně a do úzkosti. Půjdem. Nebo raději chceme být silní. To znamená, pane, půdu za tebou, ale až budu vědět, že to zvládnu. Půjdu za tebou, až budu vědět, že to dobře dopadne. Nebo půdu za tebou, až budu mít dost peněz, kdyby něco nevyšlo, abych měl kam šáhnout. Nebo až mě, pane, zaplatíš na plný úvazek, pak ti půjdu sloužit. Ale jestli mám normálně chodit do práce, tak se nezlob, protože já si potom chci už odpočinout. Pane, půjdu za tebou, ale ne, že mě strapníš před známýma. Ne, že mě postavíš do situace, v které já budu vypadat jako hlupák. Ano, pane, budu se modlit za nemocné, ale chci u toho vypadat úspěšně. Ne jako loser, který se modlí a nic se nestane. Pane, chci být velikým kazatelem, abych přetrumpnul ostatní a byl nejslavnější v celé zemi. V tomto není pán. To je lidská síla a to je lidská sláva. To není chodit vírou. Tělesný člověk hledá pohodlí, zabezpečení, jistotu, zdraví, úspěch, peníze. V nás, v každém je to taky. Proto mě ten verš apoštolův neseděl. Jsem říkal, já nemůžu říct, že mám zalíbení v slabostech, v zlém zacházení, v tísních, v pronásledování, že v ten moment já jsem myslel čistě po lidsku. Až jsem pochopil, že tady jde o boží věc, tady jde o boží moc a jestli se má projevit boží moc, tak musím být slabý. Tak jsem najednou uviděl, Bible má pravdu. Bible znovu říká to, co je pravda. A i když to lidskému rozumu zní nesmyslně a pro přirozeného člověka je to bláznovství, ale duchovně to je platné. A poštol Pavel na ten princip přišel, on ho akceptoval a on si ho dokonce oblíbil. Proto řekl, mně už to nevadí, já už jsem si na to svým způsobem zvykl, já už to dokonce vítám. Protože právě tehdy vím, že když tyto věci na mě přichází, že Bůh bude jednat. Právě tehdy vím, že na mě spočíne moc Kristova. A to byl člověk, který křísil mrtvé. Vzpomeňme si na toho Euticha, jak spadl tehdy z druhého nebo třetího patra, jak usnul když Pavel kázal, spadl a byl mrtvý. A poštol Pavel přerušil kázání, sestoupil k němu, pomodlil se za něj a řekl, buďte klidní, je v něm jeho duše. E, my bychom si přáli jako tyhle věci dělat, ale přáli bychom si je tak, aby my jsme nad tím měli kontrolu, aby jsme věděli, bo je to v pohodě. Není problém. Já mám tu moc. Já prostě kdykoliv si vzpomenu, já vzkřísím mrtvého, já Uzdravím nemocného, ale toto není to, co Bůh dělá. Bůh nás nechá v té nejistotě, že nevíme, jak to dopadne, ale chce, abychom se modlili. Bůh nás nechá jít cestou, v které nám hrozí nebezpečí a možná budeme v nebezpečí, ale on nás z něho vyvede a oslaví se. Bůh nás nechá jít cestou, kdy máme problém, handicap tělesný, stydíme se za to. A přesto nám to nechá. Protože s náma zamýšlí dobré a chce nás, abychom nepadli, abychom nespolehli na sebe, abychom stále vyvýšili Jeho a ne sami sebe. Někteří křesťané nemají Boží moc, protože nejsou ochotní zaplatit cenu. A tak nikdy nevyrostou. Aby na mě spočinula moc Kristova, musím se stát slabým. Musím mu dovolit, aby mě vedl i tam, kde se mnou budou zle zacházet, kde budu pronásledován a kde mi bude úzko. A proto se ptám tu otázku. sebe i vás. Chci moc Kristovu víc než svoji sílu? Správná odpověď je amen. Tak se stane.